Pracovníci montáže tvoří konečný článek výroby tam, kde firma Bieler Žamberg dodává finální výrobek. Na nich záleží, zdali celek bude spolehlivě a dlouhodobě pracovat. Jejich práce vyžaduje dokonalou technologickou kázeň, neboť jejich případné chyby se projeví zpravidla až u zákazníka a mohou znamenat pokles jeho důvěry v dodávaný produkt se všemi důsledky pro další spolupráci. Proto využívají nejmodernějších montážních prostředků a materiálů. Nedílnou součástí činnosti montážních pracovníků je praktická kontrola a záběh sestavených celků, včetně přípravy produktů k přepravě. Vše musí být provedeno tak, aby nemohlo dojít během dopravy k poškození výrobku jak mechanicky, tak chemicky vlivem koroze. Jejich práce je korunou snažení všech pracovníků firmy. Thank you.